První tanec je jedním z nejvíce stresujících, ale zároveň nejkrásnějších okamžiků svatby. S naším těžkým kouřem na bázi suchého ledu se budete cítit, jako byste se vznášeli v oblacích a stres, ten zmizí pod bílou nohou. Vy přidejte k tomu naše jiskřící fontány a efekt wow na fotkách i videu máte zaručen. Ptejte se na volné termíny pro sezónu 2026. Je, aby jeden muž dokázal, že není stejný.